Já vás srdečně zdravím, tady je Radžniš a vítám vás u Piš Piš Piš, což je automatické psaní. No a my se spolu podíváme na to, co nám chce automatické psaní sdělit. Já video natáčím 1.7., ale to nic nemění na tom, že poselství, které zde přijde, je pro nadcházející měsíc. Tak... Tak, ještě hledám, jestli je něco, co by se tady mělo zmínit, ale zdá se, že už je to všechno. To první slovo, které nám tady přišlo, je slovo láska, tedy týká se to lásky. Necítím to jako doslova dopísmené lásku partnerskou. Je to láska všeobecně. Láska k sama k sobě, láska k druhým, láska k partnerům, láska k přátelům. Ale je vidět, že v této lásce hraje určitou roli vzdálenost, která se nám tady objevila kolikrát, třikrát vzdálenost. A chodíme, že je to vzdálenost skutečná, fyzická. A pak mi to chodí jako vzdálenost vnitřní, tedy že pro někoho je hodně důležité udržovat ve vztahu vzdálenost a koná tak z pocitu důstojnosti, závazku, povinnosti, nutnosti. Přičemž ten přehršel, který se tady takhle zobrazil, mi chodil jako souhrn vlastně všech těchto věcí, pravidel, které vychází z jakési morálky. A chodí mi ještě, že vlastně je to způsob, jakým vzdoruji, že vlastně vzdoruji té lásce. Lásce vzdoruji tím, že se snažím zachovat si důstojnost, že se snažím zachovat závazek, který jsem dal, ať už svému partnerovi, nebo někomu jinému, nebo nějaké věci. Snažím se o Nějakou, o naplnění nějaké povinnosti, kterou jsem si přece vzal a všechno to vidím jako nutnost. Ta nutnost to všechno vlastně uh, potrhla. A to, co uh, je důležité, je, že to je vlastně z jakého si vzdoru. Já vlastně vzdoruji. Vzdoruji té lásce, ale zároveň vzdoruji sám sobě, protože vnitřně vím, co chci, vnitřně vím, po čem toužím. A nadstí utrhání je vlastně něco, čeho já se... Uh, Vnitřně bojím. Vzdálenost ukazuje vlastně na skutečnost toho vztahu. Ukazuje na to, že ten vztah je skutečný, protože kdyby skutečný nebyl, kdyby v něm nebyla láska, neměl bych důvod vymýšlet to, jakým způsobem se od toho druhého vzdálit. A najevo se vlastně projevuju velmi protichůdně. Vlastně popírám svou lásku, vlastně to všechno v sobě nějakým způsobem um, potlačuji. Vidoucnost je tu zmíněná ve smyslu vidět do budoucna, vidět důsledek svých dalších kroků. Pohyb mi chodil jako klíč, že vlastně potřebuju, když toto všechno žiju, víc pohybu do svého života, abych uvolnil stres z toho věčného potlačování. A holomraz je kvalita, kterou vlastně vytvářím, když toto všechno upřednostním před samotnou a, láskou. Zde se zamíchám kafíčko. <laughs> tak. No a pak nám tady zbývá sloupek slov úžina, které mi chodilo jako protipol té vzdálenosti. Já vlastně mohu tu vzdálenost zkrátit. Úžlabina, která mi už pak přišla čistě jako úžlabina lidského těla, ať už je to mezi hýžděmi nebo je to jiná úžlabina, která vás napadne. A s ní ve spojitosti mám dotek, vnímání a pak sex jako takový. Zdá se, že vlastně v té lásce je obsažená i velká vášeň, která se nám projevila tady v těchto slovech. Nemyslím si, že úplně ve všech případech, protože jsem přece jenom říkal, nejedná se jenom čistě o lásku partnerskou. I když na druhou stranu mám dojem, že dotek jako takový je tu hodně léčivý i pro všechny ostatní vztahy že vlastně my žijeme v době, kdy ten dotek je vlastně nějakým způsobem tabuizovaný. Že dotýkat se, objímat je vlastně něco, co je už nutně spojené s tím, něco s tím druhým mít. Třeba ten sex, nebo mít spolu nějaký vztah. A mně chodí, že vlastně ten dotek je tady jako ten pohyb, který určuje, Jakým způsobem se bude vyvíjet můj vztah, o který mi vlastně jde? Chodí mi k tomu třeba příklad. Budete mít v rodině osobu, která se nerada objímá, protože vnímá, že to je všechno jenom přetvářka, že to je jenom všechno hra. A přitom víte, že za jiných okolností s jinými lidmi je vlastně velmi ráda, když ji někdo obejme. Byť je to třeba kolem ramen nebo že je to zkrátka za, jiné, za jiných okolností docela dost možné. A ten sex je podle mě i důležitý vnímat v takové jako obecnější rovině, ne jako čistě ten sex, který je za účelem nějakého uspokojení, ale jako nějakou životaschopnou energii, a podtextovou energii, kterou mají lidi vlastně rádi. Že mají vlastně rádi, když se jich někdo dotýká, když je někdo hladí po vlasech, když, když, když. A když to takhle zobecníte, tak vlastně si uvědomíte, že třeba málo kdy, když se dotýkáte, do toho dáváte tuhle tu krásnou života schopnou energii, že vlastně se izolujete už v tom samotném doteku, do kterého nedáváte nic, že je vlastně ten dotek vyprázdněný. Já samozřejmě neříkám, že vždycky je to nutné, nebo že vždycky je to takhle, jak říkám. Ale tady v té věžbě nám vychází, že potřebu dát do svého doteku víc toho prožitku, možná víc té sexuální energie, aby ten dotek byl oživující a uvedl nějaké věci do pohybu. Chodíme tady ještě vytáhnout k tomu kartičku. Vychází nám tady tulipán, tak já vezmu knížečku a přečtu vám, co tady u toho tulipánu vlastně je. Neochota jednat, odkládání práce, neuskutečnění vize. Tulipán přesně zaměřuje sílu ve správném okamžiku. Máte-li s tímto problém, pak jste si vytáhli správnou kartu. Připadá vám těžké stanovit si priority z mnoha nápadů uskutečníte jen některé, máte vnitřní boj, tulipán je váš ochránce. Tulipán rozdává svůj dar jen tehdy, když se člověk chce opravdu změnit. Otevírá před tvým vnitřním zrakem krajinu, vyjadřující vnitřní moudrost. Říká se, si hloupí jak tulipán. Ale tulipán jen nechápe náš způsob neustálého posuzování člověka člověkem, Tulipán symbolizuje kalich otevřené hlavy. Květ se otevírá nebi, pije teplé zářící sluneční světlo, které i tebe v tomto okamžiku vyživuje poznáním nebo něčím, co právě potřebuješ. Pocit tuto energii. Tulipán červené barvy je nositelem tvořivé síly. Růžový symbolizuje lásku. Tulipán žluté barvy rozdává moudrost. A ostatní vyjadřují udržování hmotného bytí. Tak udržujte své hmotné bytí, přátelé, a budu se těšit příště. Ahoj všichni. Rád bych chtěl poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří mě podporují. A s jejich pomocí mohu tvořit nás ten YouTube kanál s lehkostí a jsem za tu podporu velmi vděčný. Takže milí patroni, děkuji vám pěkně.